slýchávám píseň. Ku psaní jsem vyzýván svojí duší. Znám stav, kdy usednu ke stolu a nestačím zapisovat, co duše skrze mysl napovídá, o co se duše překypující s dílností touží podělit. Přesto, anebo snad právě proto, jsem ve chvílích nejhlubšího soustředění občas vyrušován. Vytrhován ze stavu plné koncentrace, v němž se snažím o jediné. Dát dialogu probíhajícímu v mém nitru neskreslenou podobu. Jsem vyrušován sám sebou. Zažívám stav zvláštní osobní rozpolcenosti. Duše o překop napovídá a přesto nastane chvíle, kdy se musím zastavit. Odložit pero a zaposlouchat se. Slýchávám píseň. Musím se zastavit, musím přestat psát, musím se zaposlouchat. Nemohu jí nevěnovat pozornost, nemohu. Vrací mě ve hluboko zasutých vzpomínkách do časů dávno minulých. Tu píseň zpívá žena. Nevidím ji. Její hlas ke mně doléhá z povzdálí. Intenzita jejího hlasu navíc kolísá. Hmaně si tak připomínám poslech rozhlasu na dlouhých vlnách, kdy se zvuk s kolísavou intenzitou vzdaluje a přibližuje a bez děky tak navozuje atmosféru v dřívějších dobách nám nedostupných dálek. Hlas ženy zpívající píseň mne hladí. Je příjemný, hlubší, sonorní a přesto hladivý. Slovům nerozumím, ztrácejí se chvílemi v dálce. Chvílemi zanikají v šumění větru, který si lehce pohrává se zrnky písku, převalujícími se přes mé bosé nohy. Je velmi teplo. Stojím na okraji pouště. Kolem mne je jen několik chomáčů téměř uschlé trávy, zarputile se bránících neustávajícím náporům písku, snažícího se je pohltit. Za blízkým návrším, odkud ke mně tóny písně doléhají, tuším obydlí, v němž žije zpívající žena. Slova písně nejsem schopen zachytit. Ani se jim porozumět nesnažím. Vynakládám veškeré úsilí, abych dobře porozuměl pocitům, které ve mně vyvolává doléhající tklivá, teskrá melodie. Melodie naplněná směsící naděje a bolesti. Vím, že se nejedná o bolest osobní. Vím, ta žena se vyspívává ze svého smutku, v němž dosud není předzvěst bolestného konce nadějí, spojovaných s Božím synem.
ještě je čas Ježíšovy přítomnosti. Ta žena se svojí písní se svěřuje se smutkem. Proč ho jen více nepřijímáme? A proč mu také tak málo rozumíme? Smutek i naděje. Smutek, který žije, a naděje, kterou i přes svůj zármutek žít chce. První slovo, které mi vždy vytane na mysli ve chvíli, v níž se mi melodie písně připomene, je vznešenost. Vznešenost času spojeného s Ježíšovou přítomností a s nadějemi do něho vkládaných. A závazek. Slib, který jsem dal sám sobě, že nepromarním možnost dát naději konkrétní podobu svým osobním životem. Slib, že budu pokorným a vytrvalým. Tím, kdo bude s Don Kichotským zaujetím a vytrvalostí naplňovat Ježíšův odkaz. Kdo se rozhodl ušlechtilost odít kabátem všedních dnů a žít je s důstojnou vznešeností. Proč ho jen více nepřijímáme? A proč mu tak málo rozumíme? Ježíšova promluva. Já se nemodlím, já jenom se svým Otcem hovořím. Jsem jím naplněn, je ve mně, je mimo mne, je všude. Mluvím s ním stále, celý můj život je tím, čemu vy říkáte modlitba. Rozdíl mezi mojí promluvou a vaší modlitbou tkví nikoli ve slovech samotných, ale v jejich obsahu, v přístupu k němu. Bůh mi není jen Otcem, je i mým přítelem, je mi vším, je i mnou. Já a Otec jsme jedno. Svojí vůlí vykonávám přání svého nitra. Naplňuji volání své duše. Vy o něco prosíte. Chcete, aby Bůh vyplnil vaše přání, leč Bůh nemůže vyplnit nic než to, v co napnete vlastní síly. A nezapomeňte, prosíte Boha, kterým jste naplněni stejně jako já. Není nic, co by bylo mimo vás, co není současně ve vás. A toto jsem vám přišel říci, Boží království je ve vás. Nosíte ho v sobě širým světem. Kamkoliv zamíří vaše kroky, jde Bůh ve vás s vámi. Nikdy vás neopustí, pokud neopustíte vy jeho, a opustit ho můžete pouze ve svých myšlenkách. Konec Ježíšovy promluvy. Jeho slovům však porozuměli nemnozí. A ještě méně z nich si jeho slova dokázal ve svém srdci uchovat. Jeho slova byla příliš nová, příliš silná. Pro mnohé byla mimo jejich chápání. Vždyť se zrodili do společnosti, v níž představa o Bohu, jeho možnostech a schopnostech byla zcela jiná. Mnohým Ježíšova slova ani nebyla po vůli. Bořila zažité pořádky a ohrožovala jejich postavení. A to i přesto, že jeho příchod byl zvěstován proroky.
silné je pouto představ. Pravda má větší sílu. Nadevším však vládne síla našeho rozhodnutí, čemu dáme v naší mysli přednost. A pouto představ může nad naším životem ztrácet vládu. Jen my sami se jimi necháváme dobrovolně poutat. Jen my sami se z nich můžeme vymanit. Po osobní svobodě, po svobodě ducha toužíme každý. Uskutečnit tento sen je v silách každého. Stačí dát svým myšlenkám svobodu a nesvazovat je tradičními představami. Vždyť, co když už je Boží syn mezi námi? Setkat se však můžeme jenom s tím, komu a čemu dáme ve svých myšlenkách v srdci prostor. Jen s tím, koho do svého srdce pozveme. Oh.